Dobre, ja by som začal, aj keď ľudia sa ešte postupne budú pripájať, ale nechcem Tomáša ochudobniť o vzácny čas, keďže Tomáš vždy má čo povedať a je toho veľa, tak predpokladám, že to ani nestihneme za hodinku. Je tak, Tomáš? Uvidíme. Jo, protože tohle je v podstatě návazný seminář na ten, který proběhl 3 týdny zpátky. A tak. Jsme nestíhali v podstatě říkat novinky z CPX, takže tohle je ta druhá část, která by měla říct další části. Presne tak. Ďakujem za pripomenutie a ja na to nadviažem. 1. februára sa konala veľká akcia Checkpointová CPX 360. Tí, ktorí poznáte túto akciu, tak viete, že je to jedna z najväčších checkpointových akcií, ktoré organizuje, kde hovorí o všetkých novinkách, ktoré sa udiali počas minulého roku a roadmape na ďalší rok. My sme sa v rámci Sekteku a slovenského checkpointu, čo tu máme zástupcu pána Šachu a pána Vobrubu, pokúsili urobiť krátku rekapituláciu koncom mesiaca na tieto novinky. Určite z firewallového sveta by som spomenul Lightning Speed technológiu, kde na základe ASIC procesorov od NVIDIA máme novú modelovú radu v checkpointe na firewally, kde dosahujeme priepustnosť až 800 gigabit za sekundu. Taktiež jedna zo základných vecí, ktoré tam odzneli, je natívna podpora SD-WAN, čiže už sa checkpoint nespolieha iba na treťostranových partnerov ako Netscaler, Citrixovi alebo Ariaka, Azure a tak ďalej, ale už to rieši natívne vo vlastnej réžii aj bez týchto treťostranových providerov. Určite tam boli zaujímavé zmeny spomenuté ohľadom Data Loss Prevention Policy, kde v rámci Unified Policy dokážete aplikovať pravidlá cross celé portfolio produktov Checkpoint a vlastne od endpointu cez firewally a cloudové brány, cloudové security. Takže toto boli novinky, ktoré sme veľmi stručne spomenuli koncom februára. A teraz nadväzujeme na tie semináre a ideme sa venovať vyslovene, čo je nové v novom operačnom systéme Gaia. Pre firewally budeme spomínať Quantum firewally, budeme spomínať Maestro management a takisto samotný management Smart 1 alebo Smart 1. Určite by som chcel upriamiť pozornosť aj na ďalšie semináre, ktoré organizujeme. Už teraz sú vypísané termíny a otvorené registrácie, kde 31.3., čo je o týždeň necelý, organizujeme opäť Sektega Checkpoint, slovenský Checkpoint, akciu, ktorá je zameraná na prevenciu proti Distributed Denial of Service útokom, čiže DDoS útokom, a robíme to v spolupráci okrem Checkpointu aj s Radverom, ktorý je strategický Checkpoint partner a na spoluprácu. No a popri tom, samozrejme na stránke Sektek podujatia sú vypísané aj ďalšie veci a ohľadom Checkpointu napríklad otvárame o mesiac CCSA, certifikované a akreditované školenie, ktoré potom bude pokračovať CCSAčkom, čiže Certified Administrator a Engineer. No a týmto ja by som odovzdal slovo Tomášovi, ktorý má zo pár vecí, zákulisných vecí, čo je nové a v novom manažmente a firewalloch. Ďakujem pekne. A možná, ďakujú. Ja možná začnu úplne inak dneska, pretože vyšlo pár horkých novinek, které jsou na poli bezpečnostních incidentů a věcí. Tak nevím, jestli jste dneska zareagovali, ale v podstatě několik hodin zpátky, a v podstatě jenom pár hodin zpátky, bylo zveřejněno, že v podstatě člen skupiny Anonymous, Black Rabbit, byl úspěšný v tom, že hackli centrální ruskou banku. To jste možná i zaznamenali, že se to objevilo v podstatě ve zprávách. Jsou tam velice citlivé informace, které směřují přímo k Putinovi a k oligarchům, takže jsem zvědavý, co se kolem tohohle toho bude dít. Některé teasery a věci, které kolem tohohle toho už nachází, tak už se na internetu objevují, takže bude docela zajímavé to sledovat. A s ohledem na ten teaser na příští týden, co bude DDoS, tak bych rád v podstatě upozornil na situaci, která se zase děje s Ukrajinou, že DDoS je poměrně citlivé téma, které je poměrně dost silně vidět. A bude se dotýkat i firm, které jsou na Slovensku a v Čechách, protože pořád existují firmy, které nechtějí z ruského trhu z jakýchkoliv důvodů odejít nebo nemůžou odejít. A Anonymous opět vyhlásili v podstatě těmto firmám válku. Některé ty firmy se toho lekly, že například část firm prostě odešla a Reynolds okamžitou v podstatě platností opustil trh.
A přesto jsou tady další, proti kterým bude útočeno v nejbližší době a z největší pravděpodobností bude útočeno pomocí DDoS útoku, ale nejenom jich. Na Slovensku se to může týkat především skupiny Raiffeisen Bank, Societe Generale, T-Com, T-Mobile a další, které tady působí, takže můžeme asi očekávat, že tyto útoky budou platné i na slovenském trhu. Takže to jenom k těm informacím, které k tomu jsou. Teď bychom se měli věnovat už těm novinkám, které jsou na téma gatewayových novinek, managementních novinek a případně maestro novinek. Já bych jenom tady s ohledem na to, co řekl ještě Martin, tak odkázal na Checkmates, což je náš komunitní portál, který většina z vás asi zná, pokud používá nebo se hrabe v té technologii jako takové, na které byl už před nějakou dobou, to znamená asi měsíc a půl zpátky nebo měsíc a týden zpátky zveřejněný článek od docela šikovného člověka, který popsal to, jak funguje Quantum Lightspeed, jaký jsou jeho výhody, nevýhody, co se tam v podstatě děje, jak to funguje. Takže pokud vás to bude zajímat, tak určitě odkážu právě na tento článek. A s tím, že už jsou tady i pomaličku zveřejňovány nové appliancesky, které budou dostupné v podstatě, řekněme, že za rohem, to znamená příští týden nám začíná už další kvartál, takže se můžeme těšit, že během tohoto kvartálu nám vylezou nové appliancesky, které budou dostupné právě pro Maestro. Tyto appliancesky se nebudou jmenovat QLS jako Quantum Lightspeed, ale Maestro Lightspeed. Vidíte, že budou dostupné dva modely, 200 a 400, což odpovídá v podstatě QLS 250, QLS 450. V tomto případě se bude jednat o dvaúčkovou potvoru, v tomto případě už se jedná o tříúčkovou potvoru, která bude mít v sobě nastavené právě tyto rychlé porty a bude schopna v podstatě provádět opravdu operace už za hranicí samotného orchestrátoru. Protože Maestro orchestrátory máme dneska ve dvou variantách. Je tam Maestro orchestrátor 140 a Maestro orchestrátor 175. 175 má switchovací výkon, respektive throughput celý té soustavy je 3,2 terabitu za sekundu. To znamená, ve chvíli, když do toho zapojíte plnou sestavu Maestro Lightspeed Karet nebo Maestro Lightspeed Appliance, budete schopni pokryt 3 terabity firewallového throughputu, což jenom pro vaši představu je asi traffic, který pokrývá celý Microsoftí Azure. Jo, takže kdo držíte doma svůj vlastní Microsoftí Azure, tak si můžete koupit Checkpointí Lightspeed Maestro sestavu a pokryt samotný. Som chcel práve povedať, že to je tak do domácej kancelárie akurát. Přesně tak, že to jsou tak vysoká čísla, že upřímně řečeno na Slovensku asi proto nebude v tuhle chvíli use case. Jo. Přesto ale dostávám docela často otázky na to, jestli Maestro Lightspeed ano, ne, jestli Quantum Lightspeed má pro mě smysl, nemá pro mě smysl a tak dále. Je to use case by case. V tuhle chvíli se dá ale říci, že pokud máte další blady než jenom firewall, to znamená, nemáte to umístěný uvnitř datového centra v nějakých layered datových centrech, tak jak jsou navrženy jako v podstatě nějakým způsobem v různých vrstvách, tak to pro vás asi nedává příliš smysl v tuhle chvíli. Situace se bude ale malinko měnit právě v Q2, kdy Maestro Lightspeed nebo Lightspeed kód už bude obohacen i o zrychlení a akceleraci SSL a VPN šifrování, takže ve chvíli, kdy bude mít potřebu točit vysoké objemy throughputu na VPNkách nebo SSL dekrypce, enkrypce, tak určitě už pro něj bude i tato technologie vhodná. Postupně tam budou přibývat další věci. Pojďme se podívat na ty jednotlivé prezentace k tomu, teda, co máme naplánováno. Já bych ještě na začátku, než řeknu, že nám vlastně tečka v tvé dvojce už vyleze snad ven verze R8120, tak bych upozornil na to, že už delší dobu máme verzi R8110, která je už general available, to znamená, tato verze už je tady na této stránce zveřejněna, že byste ji měli používat a měli byste ji nasadit. Zkušenosti s touto verzí jsou velmi pozitivní, to znamená určitě už můžete plánovat upgrady na tuto verzi, je to defaultní verze. Je to defaultní verze už i pro Maestro, takže v podstatě toto je verze, do které byste měli jít a to s odkazem především na
life cycle policy, která zmiňuje právě pro ten gateway svět nějaké limity, o kterých je dobré vědět. A to je to, že verze R80, například když se bavíme o Maestru, tak verze R80 20SP a R80 30SP na Maestru má konec supportu september 2022. To znamená, kdo z vás provozuje verzi R80 30SP, z největší pravidelností už byste měli pomaličku plánovat nebo začít se zamýšlet nad upgrady na verzi R81.10. Neplatí to pro zákazníky se standardním mainframem běžící verzi R80.40, který mají long-term support až do januára 2024. Přesto i těmto zákazníkům se doporučuje přejít na R81.10 nebo, pokud nespěcháte, počkat si na novinky, které se týkají právě verze R81.20. A teď těm novinkám, já to zase nebudu pouštět jako slideware a budu tady takhle přebíhat, tak jak já mývám ve zvyku. Takže co nám vlastně přinese vlastně se verze R81.20 a co bude nového? Verze R81.20 adresuje některé požadavky a challenge, které dneska máme, a to je především z pohledu hybridních datových center. To znamená, většina zákazníků dneska nepoužívá jenom checkpoint na perimetru nebo checkpoint i v datových centrech, ale zároveň už nějakým způsobem používá cloudová datová centra ve vyšší nebo menší míře. A to platí i o slovenském trhu. To znamená, i na slovenském trhu je ten hybridní model jeden z těch, který je očekávaný, a ve chvíli, kdy ten hybridní model takhle budete používat v tom cloudu, budete narážet v podstatě automaticky na problémy s agilitou versus securitou. A budete narážet také samozřejmě na otázky škálovanosti a udržitelnosti daného rozvoje. A pak samozřejmě budete mít další věc, a to je ztráta centralizované kontroly, protože už to nebude zavedeno všechno pod tím perimetrem a tom jednom datovém centru, ale bude to roztříštěné všude po všech možných cloudech a necloudech, které se vyskytují. Takže R81.20 je pro nás vlastně verze, která je, řekněme, novou generací. My vždycky víte, že my to máme uděláno tak, že máme verzi R77, R80, R81. No a z verzi R81 je to jinak, než jak jste byli zvyklí. To znamená, ten hlavní generační skrok není verze R81, ale verze R81.20. Takže toto je v podstatě změna, která přichází. Dá se ještě říci, že a jak bude vypadat verze R81.30, tak vám můžu rovnou říct, že žádná verze R81.30 nebude a bude verze R82. Takže na verzi R81.30 se můžeme těšit ke konci tohoto roku a bude přinášet hlavně změny v Maestru, plus právě přinese i další rozšíření pro SD-vany, o kterých, když na to zbyde čas, se budeme taky společně o tom věnovat. Takže to, co přináší v podstatě verze R81.20, je především je spousta změn, ale ve většině případů jsou transparentní nebo málo viditelné, ale jsou poměrně zásadní. Jo? Takže v první té věci, která je, tak verze R81.20 už nám dneska běží na Thread Cloudu. To znamená, Thread Cloud je, jak víte, je naše v podstatě inteligenční síť pro v podstatě detekci hrozeb, výměná síť, kolaborativní síť, cloudová služba, která vám v podstatě dokáže analyzovat jakýkoliv incidenty, a řešit, jestli to je nebo není hrozba a tak dále, tak tento Thread Cloud už běží na verzi R81.20 s tím, že do této technologie nebo do této technologie byly zařazeny nové enginy, kterých je tam poměrně velké množství, vidíte, že jich tam více než 30, které jsou založené na umělé inteligenci a machine learningu. A s tím, že všechny tyto technologie pomáhají řešit velký problém, a to je Big Data Threat Intelligence. To znamená, schází se nám denně několik miliard dotazů na různé hrozby, které je potřeba neustále analyzovat, vyhodnocovat. A v tomto případě si asi umíte představit, že umělá inteligence umí pomoci. Výsledkem tohohle toho je, že všechny ty pilíře, které my máme součástí našeho produktového portfolia, to znamená Quantum Networková Security, CloudGuard, jakoby Cloud Native Security a Endpointy Security nebo User Security, využívají právě tento Thread Cloud a benefitují z těchto engineů. Jak se to projevuje? Projevuje se to především tak, že například v Quantum Networkové Security máme sandboxing součástí NGTX licence, který když používáte v cloudu, tak víte, že sandboxování souboru může trvat řádově minuty. V případě zapojení umělé inteligence s touto novou verzí se bavíme o sekundách. To znamená vyhodnocení neznámého souboru a jeho kontrola na to, jestli obsahuje nebo neobsahuje známé nebo neznámé hrozby, netrvá už minuty, ale trvá sekundy.
A to s velmi vysokou přesností, s velmi nízkou pozitivně negativní nebo pozitivně nebo pozitivní nebo negativní false alarmu. Další novinky, které se objevují ve verzi R8120, tak je DNS Security. DNS Security je něco, po čem jste poměrně hodně křičeli, nejenom tady, ale v podstatě celosvětově, že Checkpoint v podstatě nemá žádnou DNS inspekční security, což nebyla úplně pravda. My tam samozřejmě antibot máme, máme tam i antivirus a kontrolujeme application control, to znamená DNS byl jednoznačně kontrolovaný kanál. Přesto se dá říci, že tam jsme měli některé věci, které jsme nedokázali pokrývat, které se naopak směřovaly různé startupy třetích stran. Tak my jsme tuto security doplnili a doplnili jsme tam v podstatě security pro DNS s tím, že dokážeme kontrolovat obsah DNS webového trafiku a rozpoznávat pomocí umělé inteligence, jestli to je nebo není zranitelný DNS dotaz, jestli to je dotaz, který směřuje na malware, na botnety a další věci. A opět se tam používá machine learning, který nám umožňuje velice rychle natrénovat celý ten model vaší sítě tak, aby jsme měli vysokou pravděpodobnost toho, že anomálie, která přichází, je opravdu anomálie, která je malwareového charakteru. Tato část se už děje na pozadí i standardního kódu R8110 už delší dobu. To znamená, když se vrátíme zpátky k tomu Threat Cloudu, tak už od léta loňského roku se trénuje ten machine learning model tak, aby ve verzi R8120 nebyl v podstatě problém s falešně pozitivními nebo falešně negativními alarmy. Takže DNS Security je jedna z těch věcí, která se nám objeví v verzi R8020 a jakmile verze R8120 vyjde, určitě bude seminář, který bude zaměřený čistě a jenom na DNS Security a na tím, jakým způsobem můžete těchto možností využít. Další věc, která je nová, tak je v podstatě zero phishing pro webový trafik na gateway. Vy víte, že zero phishing byla komponenta, kterou my tam máme dlouhodobě pro e-mailovou security. Máme tuto komponentu dlouhodobě i v endpointech, v součásti v podstatě Sandblast agenta nebo Harmony agenta a jakoby pluginu do browseru. A doplnili jsme ve verzi R8110 i thread emulaci a thread extrakci pro webový trafik v rámci normálního standardního gateway ve Flows. A stejně tak jsme ve verzi R8120 doplnili web-based zero phishing pro gateway. To znamená, budete zero phishing schopni rozpoznávat a zapojit do práce nejenom na úrovni endpointu nebo e-mailové security, ale na úrovni v podstatě flow, trafikového flow na úrovni gateway. Tento proces běží už dlouhodobě, opět to není něco, co bychom teď vystřelili nový a teprve budeme čekat, co se bude dít. To znamená, tato technologie je v EAčku už od máje loňského roku, roku 2021. Ukázala se být jako životaschopná i s velice vysokou user experience a verze R8120 bude mít tuto komponentu jako jednu z mnoha, které jsou součástí NGFV, NGTX balíku. Další věc, kterou máme novou, tak se týká především logování. To je jedna z těch více transparentních záležitostí, ale umožňuje plánovat v podstatě škálovatelnost a dostupnost distribuce logů, což vím o zákaznících, někteří na Slovensku, kteří by toto uvítali nebo by byli rádi, kdyby takovouhle možnost tady měli a mohli to používat. Tak Quantum Security Gateway umí distribuovat logy dynamicky. Co to znamená? Vy můžete v tuto chvíli mít standardní management server, který většina z vás má v podstatě v rámci on-premise. Tento management server samozřejmě umí fungovat zároveň i jako log server a zároveň umí posílat i bezpečnostní politiky. A samozřejmě gateway, která pracuje na základě této bezpečnostní politiky, musí dané logy posílat zpátky na nějaký log server. Ve většině případů je to právě a zase jenom management server. V jiných případech samozřejmě platí, že máte vyhrazený dedikovaný log server, kterých můžete mít celou řadu, s tím, že mohou být v podstatě ve stylu backup. To znamená, buď posílám všechno na oba, nebo posílám na jeden, a když ten není dostupný, posílám na druhý. V rámci tohohle z toho umíme, jsme přidali novou feature, která se jmenuje distribuování logů dynamicky.
To znamená, když zjišťujeme, že tento log server nestíhá, to znamená, není ve výpadku, ale prostě nestíhá, tak my omezíme dynamický flow logů na tento log server a začneme více logů posílat na jiný log server, který máme v řadě. Což nám umožňuje právě distribuovat logy tak, aby jsme o nic nepřišli, protože v případě, že log servery jsou sice dostupné, ale jsou přetížené, protože jsou špatně nasazené nebo logů je prostě příliš mnoho, tak logy zůstávaly na security gateway a v případě, že došlo k zaplnění disku, mohlo se stát, že logy nebyly, prostě se ztratily. A to je situace, která řeší právě distribuování logů dynamicky, a s tím, že umíme distribuovat logy jak na primární, tak backupovací servery podle potřeby a podle zátěže. Tak, další feature, která je nová, a tak je v podstatě automatická policy as a code. Opět je to jedna z těch věcí, která nebude viditelná někde v konzoli. Prosím vás, že byste měli nějakou novou ikonku nebo něco nového, na co si můžete kliknout. Ale to, co my jsme udělali, je, že jsme se vrátili k tomu scénáři, kdy potřebujete mít agilitu versus security. A jestliže jsme se celou dobu tady bavili o tom, že například v případě CloudGuardu je nutné, aby jsme měli DevSecOps a DevOps, aby jsme integrovali v podstatě infrastrukturu jako kód a byli například schopni deployovat firewall jako kód, tak tyto nástroje samozřejmě znáte a používáte, takže je možné například pomocí ARMových skriptů do Azure vydeployovat checkpointy gateway, která má nějaké interfejsy, je nějak nakonfigurovaná, je zvednutá, ale to, co vám chybí, nebo to, co vám chybilo a to, co přináší verze R8120 je vytvořit automatizovanou security policy jako kód. To znamená, potom, co nějaký ARMový skript zvedne nějakou checkpointy gateway, tak vy budete úplně stejně tak nutný tam poslat nějakou policy. Na to samozřejmě APIčka už dlouhodobě máme. Checkpoint byl jeden z prvních, který pro checkpointy policy tyto APIčka měl. Ale v rámci tohohle z toho vytvořil nějakou kontrolu nad verzema, umožnil v podstatě integraci na GitHub, GitLaby, Bitbucket, umožňuje v podstatě vytvořit nějaký kód. Máme tam podporu orchestračních platform, jako je Ansible, Terraform, Puppeteer, a v rámci těchto umíme vytvářet security policy, aplikace, další věci, které je potřeba. A už na to existují i ukázky a vzory, které najdete právě na Checkmate, na našem kolaborativním komunitním portálu, kde je část, která se jmenuje Checkpoint Dev a DevSecOps, kde jsou use casey, které kolem toho z toho můžete najít. Tady je na to samozřejmě potom QR kód, kdy si můžete toto načíst a podívat se na jednotlivé části. Pokud nebudete chtít ten QR kód kontrolovat, tak vězte, že tady nahoře na Checkmates existuje celá řada takovýchhle ikonek, které tady jsou, kde právě jednotlivé části jako kódy najdete, takže tady například najdete toolboxy a najdete tady laby, v kterých jednotlivé části jsou tady popsané právě v těch orchestracích, takže tady například najdete ty orchestrace, najdete tady laby na to, najdete tady kompletně use casey, které byste k tomu mohli potřebovat. Další část, která je důležitá, tak existuje checkpoint GitHub, který je jak komunitní, tak checkpointí, to znamená, to je přímo tato odkaz na tu automatizaci, kde vidíte, že už existují policy as a code, už tady vyloženě ukázky, ať už na kontejnery nebo na policy, takže tohle je komunitní GitHub a úplně tak stejně existuje i checkpoint, který je oficiální, který není komunitní, kde najdete další části kódu a integrační věci v rámci prostě těchto kódů, tak jak jsem to tady teďka popisoval. Takže doporučuji odkaz na policy management as a code. A opět, jakmile se verze R8120 objeví, tak určitě si budeme dělat nějaké ukázky a podíváme se spolu na nějaký seminář. S tímhle bodem souvisí ještě další jeden bod. A ten bod souvisí v podstatě s automatizovaným security prevention, to znamená autonomou security prevention nebo threat prevention, řekněme, což je v podstatě záležitost, kterou tady máme už ve verzi R8110, ale verze R8120 ji masivně adoptuje. A já, když se přihlásím teďka na v podstatě na nějaký svůj demolab, abych vám to i ukázal. Nevím, proč jsem si to zhodil, protože teď se musím přihlašovat. Tak se jedná o, máme konzolu puštěnou nebo nemáme? Tak koukám, že nemáme, tak si pustíme. Takže jak vidíte, já tady běžím verzi R8110 a ukážu vám, co se myslí tou autonomní threat prevention. Tak,
Autonomy Threat Prevention má v podstatě 6 takovýchhle základních ikonek, v které vidíte, že si můžete vybrat v podstatě recommended politiku pro perimetr, recommended politiku pro east-west, interní síť, striktní security nebo gestovskou síť. A pak je tady 6. ikonka, která řekne, prosím tě, řekni mi, já vůbec nevím, řekni mi a pomož mi. Co to znamená Autonomous Threat Prevention? Vy víte, že pokud máte checkpointy gateway, tak si můžete v podstatě nastavit security tak, že si vybíráte jednotlivé blady, které chcete mít pozapínané a tyto blady potom pomocí bezpečnostní politiky nastavujete a s tím, že máte rozhozenou policy na accessovou a threat prevention. Já tady používám custom policy, která znamená, že musím vědět, co dělám, co chráním, jakým profilem chráním a co dělám. A ve většině případů to samozřejmě znamená, že tady budu muset potom kliknout edit a začít se babrat v hromadě těchto nastaveníček a věcí, které musím ponastavit, což ale většina zákazníků dělat nechce, nebo aspoň ne těch, kteří chtějí v podstatě nainstalovat checkpointy firewall a jít odtud s tím, že to mají zabezpečené. Proto tady existuje ta část, která se jmenuje už Autonomous Policy, která je v podstatě machine learningem a zároveň kontejnerovou službou, která vám umožňuje právě přejít mezi jednotlivými profily, to je těch 6 ikonek, které tady vidíte, a proto, abyste je mohli používat, tak budete muset v Checkpointy Gateway kliknout na to, že chcete Autonomous Threat Prevention. V rámci tohoto zvedne biznisovou logiku, která je vlastně kontejnerem, je to kontejner na straně management serveru, kterým se baví Checkpointy Threat Cloud a vy na základě zvolení té jednotlivé autonomous policy se rozhodnete, co chcete použít, takže on vám tady dává dokonce na výběr, jaký jsou jednotlivý rozdíly mezi těma politikama. A v rámci těchto politik vám potom checkpoint feeduje pomocí v podstatě změn nastavení tohoto z toho profilu, vám pomocí toho kontejneru a ty bezpečnostní logiky feeduje skrze management změny do této profilu. Takže poprosím vás, kdyby, tak děkuju, tak kdybyste se mutli v případě, že nemáte otázku, tak prosím o mut. Pokud máte otázku, tak samozřejmě mě přerušte a pojďme se bavit na téma, který vás zajímá. Tak, takže v podstatě cílem je dostat up-to-date security, což znamená, že například pokud se vrátíme k Log4j, například útoku z konce minulého roku, tak všichni jste začali samozřejmě hledat, co musíte udělat pro to, abyste měli IPSku aktualizovaný, abyste prostě ty hrozby dokázali poznat. V tomhle případě je benefit v tom, že se o to nemusíte starat, prostě vám to checkpoint nafeeduje, změní vám tu politiku tak, abyste byli vždycky chráněni proti tomuto. Nevýhodou je, že pokud budete muset řešit výjimky, tak samozřejmě výjimky musíte řešit na globální úrovni, tak jak je to ukázané tady, kdy v podstatě jedinou možnost, kterou máte v rámci tohohle, tak je definování exceptions. To si umíte definovat vy. A vše ostatní musíte nechat už na checkpointu, případně na ticketu. Když budete mít nějaký problém nebo vám něco nebude fungovat, musíte to řešit v podstatě společně s checkpointem. Takže tohle je Threat Prevention as a Service. Co se týká dalších automatizovaných security policy managementu, tak my tam máme v podstatě věci, které se týkají sdílení objektů do security policies. Máme tam obsáhlou množinu, která se neustále rozšiřuje, a to jsou updateovatelné objekty. A více se integrujeme do identity-based security, což je záležitost, která opět přišla v R81 desítce a neustále se vylepšuje. Tou částí, která je za to zodpovědná, tak se jmenuje v podstatě CloudGuard Controller, který nám běží na checkpoint managementu. A tento controller komunikuje jak se standardními checkpointími Quantum Gatewaymi, tak samozřejmě i s checkpointími gatewaymi, které jsou v rámci cloudových data centers a i v normálních. A v rámci těchto věcí dokážeme sdílet objekty v rámci bezpečnostních politik skrz celé hybridní datové centrum. Takže například, když načteme objekty z, já nevím, tady z Azureovského datového centra a tyto objekty budete chtít použít v datovém centru, které je v NSXku nebo někde v Cisco ACI, krásný případ je například Cisco ACI, kdy Cisco ACI má vyloženě kontroler, který umí řídit i cloudovou část networkingu, to znamená hybridní nebo multicloudovou bezpečnost Cisco ACI zároveň i datového centra, tak napojení tohoto kontrolu na tu Cisco ACI část, která řídí obojí, získáváte benefit ať už v rámci datového centra nebo v rámci cloudového centra.
Vypadá to pak tak, že samozřejmě máte nastaveno tady celou řadu nových objektů, které jsou teďka už poskládané jinak. Už je tady máme pod částí, tak, pod částí cloud, kde vidíte, že umíte v podstatě integrovat obrovské množství nových technologií a přibývají další a v R8120 se nám objeví další. V R8120 byl poslední, který se nám objevil, tak byl Kubernetes, který tady v tuhle chvíli máme naintegrovaný. A samozřejmě máme tady možnost i použít updateovatelné objekty. Já jsem zrovna nedávno s Martinem a vlastně s klukama ze SecTechu zveřejňoval nějaký článek, který umožňoval blokovat v podstatě bad actors, to znamená, teď jako víme, na které straně barikády stojíme, takže se bavíme v tuhle chvíli asi o blokaci ruských a běloruských sajtů, tak vidíte, že já jsem pro tuto část použil dva různé přístupy, jeden z nich je na základě FQDN a analýzy DNS-kových záznamů, což samozřejmě má svoje limity, protože pokud nemáte DNS-kový záznamy, tak to nechytíte. Na druhou stranu zase máte proti tomu druhou část a to je v podstatě část, která blokuje na základě IANY anebo RIPE detekci IPčkových rozsahů, které patří k nějaké národní straně, v tomto případě Rusku. Ale nevýhodou tohle je, že tohle má samozřejmě nějaký kolaterální jakoby dopady, protože můžou existovat v podstatě nějaké transitní sítě, které jsou v podstatě na úrovni například Německa nebo Holandska nebo kohokoliv jiného a v podstatě do toho Ruska vůbec nemusí patřit. Jo? Takže to je jeden z těch případů, který do tohle můžete takhle poměrně pěkně zaintegrovat a můžete to použít. Nová věc, která je a objevuje se nám teďka ve verzi R8020 tak je automatizovaná VPN konečná na publicové cloudy, což je o tom, že v podstatě my jsme, jako my máme VPNky samozřejmě, které se umí bavit jakoby z cloudy, a je to o tom, že tady musíte vytvořit nějakou novou komunitu, tuto komunitu musíte vytvořit, musíte ji nasetovat a s tím, že do ní přidáváte nové věci. Nevýhodou tohle z toho řešení je, že každý cloud je samozřejmě trošku jiný a to, co já v praxi jsem potkával, a zřejmě to nepotkávali jenom na Slovensku, ale i kdekoliv jinde, a také, že komunikace s cloudem, co se týká VPN, rozhodně není jednoduchá. Prostě když to nefunguje, tak se tam máte málo kdo s kým bavit a je potřeba tento proces zjednodušit, tak, aby bylo možné vytvořit v podstatě site to cloud sajtovou VPNku, která bude vytvořena rychleji, efektivněji a jednodušeji, než jak to bývalo doposavat. Což je v podstatě tady zváleno s tím, že předtím jste museli udělat 25 kroků pro to, abyste to dokázali. Nový přístup a vám umožňuje toto nasetovat v podstatě vyloženě pomocí nové AWS server, nová VPNka. Vidíte, že tady máte nějaký secret key a access key, který do toho umíte zadat. A řeknete si, do čeho chcete mít, v jakého regionu chcete mít přístup a on vás v rámci tohohle z toho připojí k nativní VPNkový gateway na straně AWS. Takže to je novinka, která se nám teďka objevuje v nový verzi gatewaye. Upozorňuji ještě na jednu věc, teď úplně teda odbočím, že v rámci těchto věcí se může stát, že některé z těchto kroků jsou migrovaný i ve verzi R8110. Já, jak vidíte, tak tady častokrát míchám mezi verzi R8110 i 20. Je to dáno tím, že my vydáváme samozřejmě pro verze jednotlivé Jumbo package. Jumbo je pro nás service pack a v rámci toho Jumbo package vznikají i nějaké release notes a v rámci těchto release notesů se může stát, že jsou tady najednou nějaké věci, které nejsou jenom, že update, ale zároveň, že jsou tady i novinky. Takže například některé věci tady přicházejí jako nové a stává se, že jsou backportovány z nových verzí do starších verzí a více verza nějaké featurey, které nebyly dostupné. Jo? Takže určitě se některé z těchto věcí mohou stát i součástí starého nebo starší verze maintrainu. Což je konec konců případ i této části komponenty, která je už ve verzi R8110 naportovaná a v podstatě už je i součástí fresh installed verze R81 s URL filteringem, která nám umožňuje v podstatě automaticky updateovat trusted CA certifikační listy. Což jsme v podstatě dělali, ale byly tam limity, které jsou tady dokonce i popsané v podstatě v těchto předchozích verzích, že jste sice viděli, že se něco změnilo, ale museli jste zakliknout, já to chci, a ručně jste to museli potvrdit a nainstalovat politiku.
Toto chování bylo změněno teďka aktuálně, takže v podstatě pokud používáte SSL inspekci, ať už plnohodnotnou, to znamená, že máte naintegrovaný standardní SSL intercept, který je prováděn na základě HTTPS inspekce tady tohoto typu, to znamená zapnutou plnohodnotnou inspekci, anebo na základě validace pomocí certifikátu, to znamená koukáte do certifikátu a v rámci jednotlivých bladeů tady umíme kontrolovat, a teď doufám, že kliknu na správnou záložku, tak umíme kontrolovat, nekliknul jsem správně, tak umíme kontrolovat v podstatě i v rámci jednotlivých, a teď já se musím podívat, to bude asi tady, ne, nebude, musím to teďka najít, tak umíme na základě certifikátu říci, že prosím tě, koukni se mi do certifikátu a řekni mi, jestli to chci, nebo nechci povolit, nebo blokovat. S tímto mohl být někdy problém, že ty certifikáty, pokud jsou hvězdičkový, sanový certifikáty, bylo neustále potřebovat dávat pozor na tyto certifikační autority, které je vydávali nebo nevydávali. Verze R81 to změnila tak, že už se o to nemusíte starat a problémy s tím, že něco nebudeme schopni rozpoznat nebo zanalyzovat, by se neměly už stávat. Tak, Checkpoint Infinity je další věc, kterou my tady o ní mluvíme pořád. To znamená, Checkpoint Infinity je samozřejmě nějaký holistický přístroj, jako přístroj nebo nástroj, jakoby nějaký komerční framework, který je častokrát v podstatě zmiňován z pohledu Infinity portálu. To znamená tady tohle z toho portálu, do kterého se přihlásíte a v rámci Infinity portálu samozřejmě máte pilíře poskládané přesně tak, jak to máme zase v oblibě, to znamená networkově, cloudová security a user security. A s tím, že v podstatě cílem by měla být jednotlivá, jednoduchá centrální policy, která je součástí Infinity Vision, to je tato záložka policy, která nám v tuto chvíli pro ostré portály, to znamená ne EAčkové, nebo ty, které přijdou, to je tohle, to už je teaser na novinky, které budou přicházet a jsou součástí právě 8120, tak je v podstatě tady vidíte, že máme podporu cloudu, IoTčka. Budou tady i další věci, které se nám tady objeví, a to budou v podstatě části, které si týkají ať už VPN as a service, které už jsme vydali a už jsou součástí, samola autentizace pro VPNky, podpora CloudGuardu, CloudGuard Posture Managementu, Infinity Vision, kde Infinity Vision pro nás znamená v podstatě ne security na úrovni velkých quantum gateway, ty samozřejmě pořád zůstanou, ale už se nám tady objevuje nový princip, který je na úrovni fogové služby. To znamená, že máte nějakého mikroagentíka, který je součástí, tady vidíte v podstatě ať už AppSec, nanoagent, perimetrová gatewayová security a například IoT security je o tom, že máte takovéhohle malinkatého nanoagenta součástí standardní CloudGuard gateway, security gateway a tato nanokomponenta už komunikuje právě s naším Infinity Vision managementem. Takže integrace s Infinity Vision managementem, ať už on-premise k zařízení nebo i on-premise managementu, je více a více viditelná a my už tady v tuhle tu chvíli máme možnost i integrovat v rámci Smart One Cloudu a integrace v podstatě i endpointích věcí a e-mail a Officeu. Máme možnost integrovat jednotlivé komponenty už do on-premise věcí. Takže například umíte si ty logy posílat do on-premise managementu. Nebo naopak, z checkpointího managementu umíte spravovat cloudové Infinity policy, což bude viditelné právě u AppSecu a u role filteringu. Takže to jsou ty věci. Ja by som k tomu akurát dodal, že napríklad včera boli krásne zraniteľnosti na všetky HP tlačiarne, ktoré majú webový server uvoľnené. A toto je zrovna jedna vec, ktorá k tomu môže aktívne prispieť a pomôcť a ochraniť to prostredie. Tak, je to tak. Ja ako samozrejme ty HPčka sú docela takový vděčný cíl. Možná když jako úplně odbočím a podívám se zpátky, tak v podstatě existuje něco, čím jsme se docela prezentovali pár let zpátky. The Fax, nevím, jestli jste toto viděli, tak v podstatě Faxploit je exploit, který vlastně Checkpoint vydal, vidíte, že už je to pár let zpátky. A zrovna zajímavá věc, která na to upozorňuje, že jsme skrze fax dokázali poslat
pomocí barevného naskenovaného obrázku jsme dokázali dostat ransomware do vnitřní sítě, takže stačilo, když byla zranitelná tiskárna a dokázali jsme laterálním pohybem potom nainstalovat a do té sítě ransomware našifrovat počítače. Takže jako toto jsou jedny z těch věcí, které se na tohle dají využít a určitě, pardon, omlouvám se, já teď nemůžu samku, ano, děkuju. Tak já se omlouvám, teďka mi přišel syn od doktorky, jsem byl vyrušen. Takže v rámci těchto aktivit se tam tady prostě neustále integruje dohromady více a více, citlivěji právě ta Infinity vize. Tak, co se týká dalších částí, tak do té Infinity vize tady vidíme, že máme v podstatě možnost integrovat VPN as a service. VPN as a service nám umožňuje v podstatě už pracovat čistě jenom s Infinity portálem. Přesto přicházejí otázky, které už mohou směřovat tomu, že ale já stále ještě používám on-premise VPNky, ale na druhou stranu potřebuji zajistit, že uživatel, který přistupuje k mému korporátnímu prostředí, když používám Office 365 nebo jiné kolaborativní SASové nástroje, tak nechci, aby toto chodilo přes moji korporátní síť. To je velice častý use case. Takže v rámci tohohle toho jsme vydali novou verzi, už je také součástí verze R81 a její součástí R81.20, tak je split VPN tunel pro SaaS, což je toto SKčko, které opět tady na to máte daný odkaz pomocí QR kódu. A tak, a tady když otevřeme toto SKčko, tak vidíte, že se to týká dokonce i starších verzí, a kdy tato novinka v podstatě byla naintegrovaná do všech těchto komponent a do všech těchto částí a ve všech těchto částích můžete v podstatě konfigurovat přístup VPNky tak, aby byl split tunel zajištěný pro Office 365. A toto se může hodit, když vidím ten seznam těch lidí, kteří jsou přihlášeni na tento webinář, velké většině z vás. Tak, visibility a v podstatě záležitost managementu jako takového, tak v podstatě máme možnost používání, monitorování samozřejmě pomocí extended logu pro každou URL adresu, kterou jsme zmínili, reportovat i dokonce trafikový volume a samozřejmě validovat a rozhodnout, jestli je to legitimně nebo ne. To znamená, v rámci jednotlivých částí tady máme kategorizovaný i neznámý trafik, to jsou položky, které jsou nové, a součástí v podstatě URL filteringu, takže když se na ně takhle podíváme, tak zjistíte, že tady máme něco, co je nekategorizováno a pak je něco, co je unknown. Na těmito polišky nebylo možné dělat extended logování a možnosti analyzovat a evaluovat, co je součástí tohohle z toho, ale máme tady v podstatě možnost, tuhle tu možnost už máme a můžete ji použít a je to opět součástí v podstatě znalostní databáze v SKčku, které je popsané tady v téhle části. Co se týká managementu, novinka, která není zatím součástí verze R81.10 a je pouze a výhradně součástí verze R81.20, tak je princip 4 očí. Někteří z vás si možná pamatují ještě z verzí R77 a starší, že existoval modul, který se jmenoval Smart Workflow. Tento modul nám umožňoval řídit managementu instalaci bezpečnostních politik na našich gatewayích s tím, že v podstatě někdo vytvořil bezpečnostní politiku a pak pomocí principu 4 očí existoval nějaký approver, který tuto politiku prošel a řekl uživateli, jestli ano nebo ne a v rámci toho i administrátor potom nainstaloval. V rámci těchto aktivit umožňujeme už toto dělat i automatizovaně, to znamená, existují tady dokonce i podpory apičkových loginů a je možné toto integrovat na nástroje třetích stran, které vám umožňují tyto změny v podstatě aprovovat, rejectovat na základě nějaké inteligence, umělých nástrojů a automatizace, whatever je. A samozřejmě se nám to vrací i z té podoby, že máme takzvané manage administrátory a manage sessions, to znamená, umožňujeme to dělat i automatizovaně. Smart Workflow býval nástroj, který býval placený. To znamená, nestál úplně málo, ale bylo potřeba si jej koupit. A Smart Workflow, ještě kdo máte verzi 7730 nainstalovanou, tak tady možná ji ještě já, když to teďka pustím, tak tady ještě možná někde najdem. Tak vypadal pak tak, že cokoliv, co se tady dělo při spuštění té konzole, tak vyžadovalo v podstatě nějaký approval,
tato věc už není placená ve verzi R8120, je naprosto automatizovanou součástí, integrální součástí verze R8120, takhle vidíte, že to vypadalo v té staré verzi 7730. Ve verzi R8120 už to vypadá jinak, je to integrováno v podstatě do té části, která je tady součástí Manage and Settings, Policies, Session a Revizí. Takže toto je věc, která se objeví nová a neumíte si ji najít na verzi R8110. Co se týká dalších novinek, tak já tady mám ještě jednu podstatnou velkou novinku, která se týká Quantum SD-WAN. Opět je to jedna z těch feature, kterou najdete až ve verzi R8120. Přesto ale už můžu říci, že existují EAčkoví zákazníci, kteří toto provozují v rámci verze R8110, někteří 20, ale do verze R8110 to nikdy nebude backportováno. O co se jedná? Quantum SD-WAN je nativní SD-WAN podpora checkpointích produktů, včetně toho, že vidíte tady zase tu záložku Infinity Next, to znamená, odkazujeme se v podstatě na náš Infinity portál, kde součástí této Infinity policy bude právě i SD-WAN controller. Co to znamená tedy v praxi? V praxi to znamená, že kdo má checkpointy gateway na pobočkách centrále, a nebo bude uvažovat o jejich použití, ale zároveň by chtěli i SD-WAN, tak již není nutné používat nástroje pro kontroler třetích stran, jako byl Silverpeak, Aruba, Meraki a další nástroje. Tuto podporu my tam máme dlouhodobě, s tím, že jsme v podstatě potřebovali WNF image, který jsme naintegrovali přímo do UNC zařízení, například od Meraki nebo od Cisco, tak se tam musel v podstatě nainstalovat náš image, a tento image v podstatě dělá tu threat prevention, kterou to zařízení toho routeru neumělo, ale my jsme zase neuměli tu věc, že jsme mohli například kontrolovat si, který trafik, která aplikace, který user, kudy má chodit, jakou linkou se to má dělat a tak dále. To byla poměrně velká ztráta, která nám chyběla dlouhodobě a viděli jsme to i na konkurenci, která tohle z toho samozřejmě využívala, že tuto podporu nemáme, tak tento gap, tato ztráta mizí. Tato ztráta mizí z verzi R8120 s tím, že máme vlastní kontroler. Já vám tady ukážu některé další slajdy z této části, abyste tam neměli jenom ten jeden. To znamená, máme k tomu jednu celou velkou prezentaci, které v podstatě pokrývají nějaké scénáře. A já to tady začnu tady na tomhle tom obrázku, kde tady je vidět v podstatě to, co my jsme doplnili. To znamená, to, co my máme, je samozřejmě orchestraci management, tak už je to zero touch, provisioning, management, a detekci aplikací, víte, že tam máme obrovské množství aplikací, které máme součástí naší policy, těch je 8,5 tisíce+, threat prevention, obrovský threat cloud, kvosové policy, ať už aplikační nebo networkové kvosové policy. Na malých krabičkách máme wirelessy, ale na velkých máme wired, VPN, máme podporu 4G, 5G, a přichází nám teďka podpora pro Wi-Fi 6 na nových malých krabičkách, které se nám objeví na konci roku. To znamená, budeme mít nové krabice. A součástí těchto i malých krabic, to znamená těch pobočkových, bude právě verze R8110, která už běží v EAčku, čímž si rovnou upozorním, že kdo chcete přejít na SMBčku na verzi R8110, abyste například mohli použít dynamické objekty a blokovat si například ruské domény, tak už se mi ozvěte, už toto EAčko je k dispozici. A vidíte, že všechny tyto věci jsme měli, ale tohle jsme neměli. To znamená SD-WAN orchestrace nám chyběla, SD-WAN analýza, monitoring, link SLA, link steering a self-healing. To znamená, to jsou věci, které my jsme přidali a tyto věci jsou součástí právě našeho portálu managementu, které nám umožňují v podstatě rozdělit politiku na dvě části. Jedna z nich je ta, která řeší aplikace a přístup, kterou linku, co, jak, na základě jaké policy. To tady vidíte. Neumíme jenom v sourceu device a networky, ale umíme i uživatele, což donedávna byla doména pouze jednoho jediného kompetitivního já se omlouvám, syn si pustil televizi a pustil mi nahlas, takže vás to muselo rušit. Takže v rámci těchto aktivit v podstatě umíme definovat i uživatelské přístupy. Takže to je jedna z těch věcí. Ta politika pak samozřejmě vypadá tak, jak jste viděli tento obrázek, s tím, že tady je potom zvětšen, s tím, že pak vidíte, co tam máte, kolik hostů tam máte. Že například vidíte, že 25 gateway, máme takovýhle throughputy, latence je taková, jitter korekce je taková,
paket los je takový. A na základě těchto z těch politik, to je ten monitoring, umíme vytvářet právě i policy, které říkají, že například steering configuration, file storage and sharing best practice, použij to pro internet any user. Procházejme touto linkou nebo touto linkou. Takže tohle je věc, která už je. Já jsem to zmiňoval, že v podstatě toto je součástí verze R81.10, což je pravda, a, ale vydáno to do produkce bude ve verzi R81.20. V R81.10 to pravděpodobně nikdy nebude v GAčku. A součástí to bude někde mid-2022. Co to znamená? V tuto chvíli již to běží v EAčku na velkých mašinách R81.10 a 20. R81.20 toto má mít v GAčku už, proto daň čekáme, že by to mělo být teďka součástí. V roadmapě zatím chybí, nebo zatím v této verzi, chybí podpora Quantum Spark, to znamená těch malých krabiček. Tam se právě čeká na vydání toho kódu, který bude kompatibilní v rámci verze R81.10. Quantum Spark v tuto chvíli provozují kód, který je verze R80.20, která tuto podporu neumí z principu toho, že je to prostě několik let starší systém a vyžaduje v podstatě refresh tohle z toho systému. Pro Quantum Spark bývalo typické, že nová verze znamenala nový hardware, což v tomto případě neplatí. To znamená, kdo máte krabičky verze 15XX, 16XX a 18XX, tak verze R81.10 pro ně bude připravená a bude připravená právě i proto, aby mohla mít i podporu SD-WAN. To znamená, nativně kdokoliv, kdo z vás má velké množství malých krabiček, tak přechod na SD-WAN by měla být jednoduchá záležitost a měli byste benefitovat právě z toho, že už checkpoint používáte. Tak, tohle jsme si v podstatě teďka ukazovali. S tím, že tady vidíte ještě jednu věc, a to je v podstatě nová policy, která je součástí networkingu. Tato policy bude součástí nejenom toho kontroleru, který je v cloudu, ale i součástí právě standardního on-premise managementu s tím, že tady nahoře nebude jenom policy a NAT, ale bude tady nová položka ve verzi R81.20, která se jmenuje SD-WAN, která právě bude říkat, jak má tato konektivita vypadat. No a to je vlastně asi z mé strany v tuto chvíli všechno. Jak se týká teda managementu, tak i gateway. Koukám, že jsem to stihl i na čas, takže pokusím se dát teďka prostor na otázky, které k tomu jsou. Ještě možná předtím uzavřu, nebo pokud nebudou žádné otázky, tak si dovolím ještě zmínit tady nakrátce ještě pár nějakých věcí, které stojí za to vědět, nebo si je připomenout. Takže nechávám prostor k otázkám, pokud nějaké jsou. Pokiaľ nie sú otázky, tak ja by som zatiaľ dodal, že stále máme v platnosti už dlhotrvajúcu akciu Secteku a slovenského checkpointu, kde robíme tzv. Check-up do sieti. Tento check-up slúži na tri účely hlavne a v prvom rade je to nejaký flow report, ak zákazník nevie, ako mu tečú údaje, nemá treba skazby implementovaný v sieti, tak je možné pridať checkpoint zariadenie, checkpoint firewall v najnovšej verzii ako sondu do siete, ktorá takéto reporty urobí. No a okrem toho hlavné využitie je pozrieť si existujúce riešenie, či je dostatočné a urobiť analýzu toku dát, že či tam sa nachádza nejaký malware, či je tam nejaká komunikácia na CNC-čkové servery a podobné veci, alebo nejaké neznáme neštandardné protokoly, čo vám mohli uísť z pozornosti. No a taktiež, ak vám končí support kontrakt na existujúce riešenie a uvažujete o checkpointe, tak je to príležitosť, ako si ho zadarmo pozrieť to riešenie a vyskúšať a vidieť, čo od neho sa dá očakávať. No a toto práve robíme s Tomášom takúto akciu, respektíve s checkpointom ako takým. No tady možná jenom doplním jednu takovou zajímavost. Tady vlastně existuje taková služba, kterou si můžete zkusit i sami. V oblibě ji mají hlavně obchodníci, když přichází k zákazníkům. A to je služba, která se jmenuje CheckMe. A koukám, že perfektní, tak to jsem tak úplně nečekal. A tak CheckMe je služba, které si vy sami můžete vyzkoušet, v jakém stavu je bezpečnost vaší sítě. Jsou tady čtyři ikonky a už aspoň naštěstí, které vám říkají, že si můžete otestovat v podstatě, jakým stavu je síťová bezpečnost, endpointy bezpečnost, ale cloudová nebo mobilní. A v podstatě to není nic jiného než simulování útoku. To znamená, vy si řeknete, že toto je váš target, toto je v podstatě ta simulace, po které jdete. A v rámci těchto věcí se checkpointy portál snaží dobít k vám na endpoint a do sítě skrze vaše prvky. S tím, že samozřejmě používá standardní techniky killchainu a OWASP 10, s tím, že neintegruje a nedělá invazi pomocí nějakého živého malwareu, ale ve většině případů použije ACAR.
jo, nebo nějaký JavaScript, který je testovací a tak dále. Můžete si to otestovat s tím, že pokud pustíte tento test, tak vidíte, že on pak začne provádět některé kroky, které vidíte, že některé z nich mohou sehnat červeně, některé mohou být zeleně. Cílem je samozřejmě, aby co nejvíc těch věcí bylo pokryto, že je zeleno. Proč to mám červeně? Je proto, že já tu nemám HTTPS inspekci. To znamená, ACAR se ke mně dokázal dostat až na koncovou stanici a tady konec konců pak je vidíte, že se tady zkouším dostat v podstatě check me, bla, pomocí nějakého post requestu až ke mně. Jo? Takže vidíte, že okamžitě zařval můj endpoint na základě toho, že endpoint se k tomu pokusil. Data leakage, to sami bledím modrým, nemám DLP policy nainstalovanou na C-Gateway a anonymizer usage, nepoužívám samozřejmě žádné anonymizační nástroje nebo proxy, které by mi to blokovaly. Já mám tu svoji gateway nastavenou tak, abych měl všechno v podstatě vypnuté a dokázal tyto věci ukazovat. Na druhou stranu jsou tady věci, které mám udělané jinak. Takže toto je jeden z těch pěkných nástrojů, které můžete použít. A doplním ještě další část, kterou jsem chtěl ukázat, a to jsou support debug tools. Je to tento článek, toto SKčko, které je pod částí basic, to znamená, kdokoliv z vás k němu má přístup. Jo? A v rámci tohoto SKčka jsou popsané nástroje, které používáme pro debugování nebo nalezení nějakého problému. Takže tady samozřejmě začínáme od těch základních, jako je kolektování informací, proto abyste vůbec na tak mohli otevřít ticket. Jsou tady nástroje, které ale slouží k tomu, že když si například to CCP info vytvoříte, tak abyste si ho mohli otevřít, takže to je jeden z nich. Ve většině případů nebo ve všech jsou tady linky na nějaký další SKčka. A ten nástroj, a tady vidíte, že je celá řada. CP monitor, patch, packet injector. Takže když se mě někdo bude ptát, jakým způsobem umíme simulovat cestu paketů a co se s ním stane v síti, tak v podstatě toto je ten nástroj. Toto bývalo doménou čistě jenom Cisco, vidíte, že to tak není. Jo? To znamená, checkpoint to umí taky. A jsou tady i IKVUčka, to znamená nástroj pro analýzu VPNkového trafiku, v podstatě pro všechny message, které tam dělou při sestavování VPNky nebo IPSECu, ať už pro remote access a nebo pro site-to-site tunely. Je tady Spike Detective, který už je naintegrován standardně od verze R81 a nahoru do gateway, s tím, že vám dokáže říct, jestli tam máte elephant flows, kdo tam dělá spiky, kdo vyhluje CPUčka, kdo vám bere výkon na těch firewall, to tam všechno poznáte. A pak mi přijde jako nejzajímavější nástroje, které jsou tady taky za prvý ten Appliance Sizing Tool, co je nástroj, který používá hlavně Martin a já v případě, když potřebujeme sizovat na gateway. A pak jsou tady věci, které se týkají health check. A health check si myslím, že stojí za to, aby jsme si na ně klikli, protože health check je skript, který je součástí už standardní GAE, to znamená, je distribuován do jakýkoliv verze od verze R8040 nahoru je standardně. Pro starší verze je nutné si jej stáhnout. A tenhle ten health check má spoustu nových věcí, které tam přidáváte a vrací vám informace o tom, v jakém stavu ta gateway je. Takže například něco padá nebo nevíte, co se vám tam děje, tak on vám proleze logy a reaguje i na určité typy hlášek, které v těch lozích najde. Ten systém se neustále rozšiřuje, takže například tady najdete, že poslední verze přidává nějaké novinky a nějaké nové podpory tomu, abyste viděli nějaké zprávy a dokáže vám tyto soubory analyzovat a dokáže vám říct, kde je nějaký problém. Takže určitě health check je jedna z těch věcí a k němu najdete v podstatě i seznam releaseů a updateů, které vám i popisují, že ten health check point má nějakou další nadstavbu, že to nemusí být jenom příkazová řádka. A tato nadstavba vám například dokáže dělat what is the story, VTS, což je v podstatě informace o tom, že například tady se nainstaloval nějaký Jumbo Hotfix. Od té doby tady vidím, že se mi tady objevují nějaké detailmounty, že jsou tady nějaké blokry. Najednou, že tady vidím nějaký problém, padlo mi něco podobného. Další nástroj, který ten health check umí, tak je zjišťování topologie. To znamená, on vám proleze rule bázy, routovací tabulky, nastavení spoofingu a vytvoří vám pro každou gateway, kterou tam máte, vám vytvoří v podstatě takovouhle komunikační mapu, abyste viděli, jak vlastně vypadá vaše topologie. Kdo si opět pamatuje verze R77 a starší, ví, že někdy ve verzi 75, 76 tento nástroj byl ještě součástí těchto gateway, že to takhle prolízal, a býval docela často používán ve verzích 65, ale od té doby chyběl a není. Dneska je součástí v podstatě tohle z toho health checkpointu. No. Health checkpoint v podstatě je ten command HCP, opět je součástí v podstatě standardního auto-updateru. Auto-update je služba něco podobně jako je CPUS, akorát CPUS je on demand na vaše přání. Se stahují věci, auto-update je
push, kdy Checkpoint vám tam tlačí věci s tím, že aktualizuje sám některé komponenty, což může být právě jedna z těch, jako je ten script, update, CPU se a další věci. Je tam služba, která se jmenuje Auto Updater, a která vám to zkontroluje. Jak ta příkazová řádka pak vypadá? Toto jsme si v podstatě ukázali na to předchozím, kdy tady vidíte, co páslo, co nepáslo, a v rámci toho desktopu vyhrne v podstatě ten report do target zipu. Jehož součástí je právě i ten index.html, takže to pak máte pak v takové krásné přehledné tabulce, kdy to vidíte před sebou. Takže to je z mé strany takový ten nejzajímavější nástroj, který stojí za to použít. V případě, že se dostanete do úzkých nebo do problémů, tak si vzpomeňte na to, že existuje ten health checkpoint, který je mimo jiné součástí komunitního projektu. To znamená, tohle to vytvořila komunita a Checkpoint to adoptoval do kódu. A to je tím pádem z mé strany všechno. Právě jsme vyčerpali svůj čas. Takže pokud nejsou další otázky, tak možná přenechám slovo Martinovi. Ďakujem pekne za prezentáciu, Tomáš. A teraz všetkým zúčastneným vážim si, že ste si našli čas na túto iniciatívu a dúfam, že vás ani do budúcna nesklamáme. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme, mějte sa pekne, pekný zbytek dne a dobrou chuť do rúčika na oběd. Majte sa pekne. Ďakujem, zdravím.